Co nejčastěji řešíte se svými klienty, co se týče pojištění? Pojištění nemovitosti. Pojištění odpovědnosti, životní pojištění, pojištění vozidel. No a pokud podnikáš, tak pojištění podnikatelů. Jak se liší pojištění domácnosti versus pojištění nemovitosti? Vezmu hypoteticky ten dům nebo byt do ruky, pořádně ho chytnu, otočím, zatřepu. Všechno, co vypadlo, vypadne, tak je domácnost. Všechno, co zůstalo, je nemovitost. Kdy je ideální si sjednat to životní pojištění? No to je velmi snadná odpověď. Dal bych to do 3 bodů. Když jsem zdravý, když jsem mladý a potom ideálně do toho 30 let nezasahovat. Pokud jsem mladý, neskušený, cena je velmi levná. Čím jsem zkušenější, tak cena jde výrazně nahoru. Ještě existuje jedno připojištění a to je GAP. Pokud mám GAP, pojišťovna zaplatí původní cenu dle faktury, za kolik jsem to koupil. Jasně. Takže pojištění, které se může zdát, že je o něco drahší, ale u nových vozidel, které mají vyšší cenovku, vždycky doporučuji sjednání. Praktické tipy a ověřené postupy ze světa financí, které vám pomohou lépe porozumět vašim penězům. Jednoduše a srozumitelně. Vítejte v podcastu Finance s Mírou. Já jsem Mirek Pustelník a budu vaším průvodcem tímto světem financí. Krásný den všem posluchačům, vítáme vás u dalšího dílu našeho společného podcastu Finance s Mírou. Dnešní téma je velmi důležité, ale ne často ho řadíme mezi naše největší priority a to téma je pojištění. A tím, že tu sedíme s Mirkem, který má hodně zkušeností z praxe, tak si celý dnešní díl budeme povídat pouze o tomto. Matěj, zdravím tě a všem posluchačům taky přeju krásný den. A doufám, že to všichni užijete jako my tady dneska ve studiu. Ano, dnešní téma je velmi důležité a většina lidí ho řeší až ve chvíli, když je průser a to je pozdě. Takže dnešní díl bude o tom, abychom si společně popovídali o tom, jak pojištění správně nastavit, čeho se vyvarovat a tipy, které vám může pomoct, jak o tom vůbec přemýšlet, proč ho vůbec mít. Pojďme na první otázku, kterou mám. Které to pojištění bych tedy měl mít vyřešené? Když budu brát tebe jako osobu a takhle to budeme i koncipovat, tak je jich několik důležitých. Pojištění majetku, to znamená někde bydlíš, ať už ve vlastním domě, u rodičů, máš tam nějakou domácnost, prostě máš nějaký majetek, to znamená pojištění nemovitosti. Pojištění odpovědnosti, kdyby si ty způsobil škodu někomu jinému na majetku, zdraví a tak dále, k tomu se dostaneme později. Za třetí životní pojištění. Tam si opět řekneme v detailech, jestli ho potřebuješ nebo nepotřebuješ. Pokud máš vozidlo, tak pojištění auta, to je povinné ze zákona, to, co povinné není už havarijní a všechny ty ostatní důležité body jako pojištění schel a dalších, ale to je v kategorii pojištění vozidel. No a pokud podnikáš, tak pojištění podnikatelů a případně pojištění léčebných výlohy v zahraničí, ZAM a to jsou takové už veškeré další pojištění, které už jsou ne až tak podstatné vždycky, protože ti to vyřeší třeba pojištění při kartě. Jasně. Tak pojďme si to teď rozebrat co nejvíce do detailu, ať posluchači přesně ví, co si kdy mají sjednat a asi logicky bych teda začal pojištěním toho majetku, co říkáš? Jo, souhlas. Pojištění majetek. Proč ho vůbec mít? Pojištění majetku slouží jako ochrana již vybudovaného majetku, nebo když si já půjčím z banky na to, že mám nové bydlení a stojí mě to dneska 1 000 000 korun, tak chci minimalizovat to riziko, že ten majetek buduju a kdyby se stal nějaký průser, ať už malý nebo větší, vyhoření, záplavy, zboření, potopa a tak dále, tak aby ten můj postupně budovaný majetek nepřišel vniveč. Mám na to hezký jeden příklad, když jsem dělal přípravu na dnešní podcast a zamýšlel se nad tím, tak průměrný domeček dneska, když stavíte, tak stojí zhruba 10 milionů korun dneska. Klienti z Prahy by mi řekli, to mě stojí pozemek, tak já říkám výstavba. Neřešíme teďka hodnotu pozemku. A když si uvědomíš, že za 10 milionů mě stojí ta výstavba samotná a cena celého toho pojištění mě nestojí ani 0,1% hodnoty té nemovitosti, tak je to vlastně úplně směšná částka.
Když tím můžu minimalizovat jako ty případné škody na tom majetku, který já buduju. Protože ten majetek je o tom, že ve chvíli, když budu mít 60, tak najednou nemusím platit nikomu nájem. Mám majetek, mám ten dům, kde bydlím. To je obrovská jako devíza. No a když jsme byli u toho majetku, nebo jsme teď bavíme se o tom majetku, a bavili jsme se o tom pozemku. Pozemek řadíme taky do majetku. Možná je to blbá otázka, ale přece jenom spousta rodin nebo mladých lidí si třeba koupí nejdřív pozemek a chystají výstavbu třeba za 10 let. Řadíme, ale pojištění pozemku nemusím pojišťovat. Tam nemám co ztratit. No to jsem se právě chtěl zeptat, jo? Jestli mám třeba... pozemek, ten se nepojišťuje, kdyby přišla velká voda, zase odteče a nemusím řešit vůbec nic. Tam se nemá co stát v podstatě. Rozumím. Jak se liší pojištění domácnosti versus pojištění nemovitosti? Jaký tam je rozdíl? Dobrá otázka. U pojištění, možná úplně strašně jednoduše, aby si to každý zapamatoval. Vezmu hypoteticky ten dům ze spodu, ho vezmu takhle do ruky, nebo byt, pořádně ho chytnu, otočím, zatřepu. Všechno, co vypadlo, tak je domácnost. Všechno, co zůstalo, je nemovitost. To znamená, pokud tam vypadly kola z garáže, počítače, telefony, myčka, která není zabudovaná, nebo pračka a tak dále, tak to je všechno domácnost. Všechno, co není zabudované. Všechno ostatní nemovitost. Takhle jednoduše stačí pro to vyjasnění. Jenom k té nemovitosti patří ale i ty vedlejší stavby. To znamená, ten dům, kdybych vzal celý i s tím pozemkem, otočil, tak i to, co mi vypadne v zahradním domku, je domácnost. Co když mám hypotéku? Je to povinné mít pojištění? Nebo vůbec je povinné mít pojištění majetku či domácnosti? Pojištění majetku, pokud hypotéku mám, tak povinné je. Chtějí to vždycky všechny banky, bez toho nemůžu čerpat hypotéku, protože ty banky vlastně se sami chrání, protože oni ví, pokud se ta nemovitost znehodnotí a například požárem, tak najednou tu hodnotu 10 milionů nemá, ale ten klient těch 10 milionů dluží. Takže banka, když ti půjčuje peníze na hypotéku, tak ona nechce jít do rizika. Ona minimalizuje tím a to bere v podstatě, ona zachraňuje strašně moc klientů, ta banka, protože říká, tohle mít musíš. A jenom to říká ale na začátku. Pak už tu cenu ti neoptimalizuje za 3 roky, 5 let, 10 let. To znamená, když jsme řešili hypotéky třeba před 15 lety, tak banka říkala, musíš mít pojištění rodinného domu na 3 miliony korun. Od té doby se už banka neřekla ani jednou, musíš to aktualizovat. Jasně. Dneska ta hodnota má cenu 10, ale klient má pořád hodnotu 3, ale banka už to potom nehlídá. Ale díky bohu za to, že to hlídá aspoň na začátku. Protože všichni opravdu, co si půjčí ty peníze, ví, že když se stane jakýkoliv průser, a už jsme jich mnoho zažili, tak mají ten majetek pojištěný a minimalizují ty rizika ztráty toho majetku. Opět se zeptám. Mám třeba hypotéku u ČSOBčka. Jasně. ČSOBčko má i svoji pojišťovnu. Bývá zpravidla to, co nabízí ta banka při sjednání té hypotéky, výhodnější pro toho klienta, nebo i když má u ČSOBčka hypotéku, tak to stejně třeba u Direktu připojistíte. Jak která banka? Tam, pokud banka dává možnost, dneska to dělá většina bank, dává možnost vybrat si, kde budeš mít to pojištění té nemovitosti, takže když si vezmeš k sobě profíka, který to správně nastaví, tak můžeš mít i banku, kde to pojištění bude někde jinde. Jasně, jo? Takže to nemusí být zpravidla. Nemusí to být na každou cenu. Pojďme k nějakým příkladům, protože ty jsi takový muž z praxe. Co nejčastěji řešíte se svými klienty, co se týče pojištění majetku či domácnosti? Nebo jaký typ těch pojistných událostí? Ať si to dovedeme představit a říct všem, proč je to dobré mítí. V loňském roce to byly povodně, 2 roky zpátky to byla zase vichřice veliká na Jižní Moravě. To jsou takové ty tornádo, přesně, teď jsem zapomněl to slovíčko. Ale takové ty nejčastější, co řešíme, je zkrat přepětí. To je velmi časté. Rozbité mobily a tablety. To se mi teď stalo.
Jo? Tam řeknu za chviličku jako způsoby, jak se to řešit a hlavně, jak to může být dobře pojištěné. A často řešíme maximální využití těch asistenčních služeb, které jsou u pojištění nemovitosti možnost mít sjednané. Že naši klienti to hodně čerpou z asistenčních služeb. K tomu se dostaneme, to jsem ani nevěděl. A je to jedna z mých otázek, že vůbec nějaké asistenční služby mám u toho. Jo, je tam velký rozsah a ty ho máš taky v rámci opravdu velkého rozsahu. Vodovodní škody, častý příklad, jo, co se řeší. Já vytopím souseda, nebo on vytopí mě, nebo já způsobím sobě sám škodu. Praskne někde ventil, přijdu z dovolené a mám tam 5 cm vody, nasáklé úplně všechno. To znamená, vodovodní škody jsou jako docela časté. Občas požáry, to je to nepříjemné. To jste řešili? Už jsme řešili totální jakoby vyhoření, plnění fakt řádově, tuším, že bylo 7-8 milionů korun. Tady nikomu nepřeju, kdo to zažil a nikdo už neřekne přísloví raději 2krát vyhořet, než se jednou stěhovat. Že to je fakt jako špatně. Jo. A my jsme zažili i to, že i kdyby vyhořel pouze jeden pokoj, tak stejnak v podstatě potřeba vyměnit celý, vlastně úplně všechno v domě až na omítku, protože ten kouř, co tam zanechá za spoušť, tak to nejde spustit. Jo. V tomhletom. A když jsem třeba u toho požáru, tak tam je strašně důležité vědět, jak vlastně mám dobře nastavenou tu pojistnou ochranu. Teď už možná trošičku předbíhám, ale co si vzpomínám naposledy, tak jenom sanace staly třeba 2 miliony korun. Sanace, jo. A teď, když mám špatně nastavenou tu pojistnou ochranu, tak se vůbec nebavím, že bych začal něco budovat znova. Ale to se musí odvést, připravit, vysušit a tak dále. Takže to jsou takové nejčastější škody, co řešíme. A konkrétní příklad, co mám tady připravený, u toho rozbitého mobilu si v koupelně, máš tam mobil, omylem ti spadne na dlažbu, rozbije se, škoda 20 000 korun. Způsobil jsi to sám. Jasně. A ano, je to likvidní z pojištění domácnosti, pokud máš dobře nastavenou smlouvu. Ne, že to mají všichni klienti, ale u našich to má většina jako takhle nastaveno, aby ti tuhle pojistnou událost dokázalo pojišťovna naplnit. Teď taková otázka. Všude se dají udělat chyby samozřejmě, tak na co si dát pozor při tom sjednání, když to budu poslouchat, ten podcast, budu mít chuť tady toto řešit, znova otevřít, na co, které tam jsou ty pointy nebo touchpointy, které... Jsem teďka u nemovitosti. První bod, extrémně důležitý. Potřebuju stanovit správně tu hodnotu. Pokud mám rodinný dům, tak potřebuju stanovit hodnotu na takzvanou reprodukční cenu. Reprodukční cena rovná se cena, za kterou bych to dneska v dnešních cenách postavil. To si zjistím sám, nebo na té odhadce, nebo jak to chodí? No, dokážu se nějakým... Zodpovědně je za to klient, ale musím se na to dívat pohledem, že to staví firma. Ne já, protože ve chvíli, když přijde nějaká pojistná událost z tohoto typu, že potřebuji postavit barák znovu, tak tam nestravím já 5 let, proto to mám to pojištění. To znamená, nezapočítávám tam tu svoji práci, ale jako kdyby to stavila firma. Plus minus 1 milion 2, vím nějaký předběžný jako odhad. Nicméně pojišťovna mi to hlídá. To znamená, mám tam tolik a tolik metrů čtverečních, takovou plochu, tolik pater, tak pojišťovna mi sama doporučuje dneska pojistnou částku, na jakou bych to měl mít pojištěné. To za prvé, to je reprodukční hodnota. U bytu je to trošičku jinak. U bytu potřebuju to pojistit na aktuální tržní cenu. To znamená, kdyby se stalo kompletně něco s tím bytem, tak ať vím, že nečekám, než se opraví celý bytový dům, ale můžu si koupit byt někde jinde. To vy třeba jste schopni jako hlídat tady toto, protože normální klient asi... My to jsme schopni hlídat při tom nastavení toho pojištění. Takže my víme metry čtvereční, víme, kde to je, víme ulici, patro a v tuhle chvíli máme doporučení ze strany pojišťovny. Na tuhle částku by to mělo být pojištěné. To znamená, to je první bod, na co si dát pozor při sjednání. Druhý bod je pojistit také domácnost a spočítat si správně tu cenu. Častý jev u klienta.
možná to porovnám s autem. Když se ptáme, kolik stojí klienta auto, tak většinou to přeceňuje. Tam to je můj miláček, já to mám a za pojistku zaplatím 20, 30, 40, 50 tisíc ročně. Bez mrknutí oka, je to naprosto v pořádku. Pojištění domu stojí 10 a lidi říkají, ježiš, to je drahé. 15, je úplně šílené. Máme klienty, kde platíme my sami platíme přes 20 tisíc korun a jsme rádi, že tu pojistku máme. A když to srovnám s tou hodnotou, žádné auto mi nestojí 10 milionů korun, 15 milionů korun. Jasně. To porovnání. Jestli ale ani na 15 se tam nedostanu. Ale u těch aut to navyšujou cenu, ale u té domácnosti snižujou. Takže většinou na tom prvním jednání, když se na to ptáme, já tam nic nemám doma. Ne. A teďka se začínáme ptát, protože máme na to jasné dané dotazy. Elektrokola, jo, máme teďka 2 cena, 120, dobře, 240 tisíc korun. Počítače nějaké, jo, mobily, jasně, a už jsme dalších 150 tisíc korun. A takhle člověk jde a začíná se nad tím zamýšlet a ptá se, a i obrazy se tam píšou a najednou jsme třeba na ceně 1,5 milionu. A předtím na začátku klient říká, já tam nic nemám. Což je víc než to. Ale někdy jsme spočítali hudební nástroje, 500 000 korun, sportovní náčiní, 3/4 milionu korun. Takže vy máte předpřipravený nějaký ten dotaz? Jasně. Jo. Pokud chci mít jako dobře pojištěný dům, domácnost, tak bez těch dotazů to nejde. Ano, ptáme se jako velmi do hloubky, protože potom, když najednou ti ukradou z garáže elektrokolo za 120 tisíc korun, které nemáš výjmenované, protože za normálních okolností má nějaký limit. No a co když se ho koupím až poté, co si pojistím ten dům? To je dobré potom specifikovat, pokud má nějakou hodnotu tohoto typu kolo za 150 tisíc korun. To je všichni naši klienti ví, že pokud se něco nového změní na nemovitosti, přistavím fotovoltaiku, přidělám bazén, udělám zahradní domek, přikoupím si 2 nové kola a tak dále, tak je dobré to do té nemovitosti a tu smlouvu aktualizovat. Takže jde do toho vstoupit třeba za 3 měsíce. Jde do toho vstoupit jako kdykoliv. Jo. Tím, že to máme ve správě, tu smlouvu, a vím, že jsme ji dělali a je nastavená dobře, změnu dokážu udělat kdykoliv, nemusím čekat na výročí. Další bod, to je bod 3, vedlejší stavby. Garáž. To je na co si dát pozor, vedlejší stavby. Je tam garáž, je samostatná, není propojená, už je to vedlejší stavba. Už to není ta domácnost. Už tam jdu obklikou ven, nebo samostatně stojící, je to vedlejší stavba. Zahradní domeček, je to vedlejší stavba. A na to jsou nějaké limity. A najednou zjistím, že mám všechny ty cennosti ve vedlejší stavbě. Tak to je důležité mít specifikované, abych to měl pojištěné. Jo? To je čili bod číslo 3, na to si dát pozor. Rozsah limitu krytí. To je další bod, to je možná trošičku odbornější, ale vysvětlím. To je ten vedlejší stavba. Já vím, že domek mám pojištěný na 10 milionů korun, ale na vedlejší stavby v rámci domácností mi to plní třeba pouze na 200 tisíc korun nebo na 100. A to je málo. Takže ve chvíli, když to mám jako specifikované, velmi dobře, tak vím, že mám plné krytí to, co potřebuju. Co ty asistenční služby? To mě zajímá. Tam chceme, aby při sjednávání jsme dávali ten maximální rozsah. Doporučujeme to vždycky klientům. Nestojí to tolik, ale klientovi to může zachránit jako hodně kůži. Konkrétní příklady. Na co ty asistenční služby můžu použít? Jo, to je to, co tě zajímá. Nouzové situace. Můžu volat elektrikáře, instalatéra, plynáře, topenáře, sklenáře, zámečníka. Asistenční služby jsou ve všech pojistkách domácnosti v nějakém základu. Pak je nějaká střední varianta, maximální varianta, pak je třeba ještě bezlimitní varianta. Vždycky, když to jde, doporučujeme tu nejvyšší možnou. Teď jsem řekl jenom nouzový stav. Další, co řešíme v asistenčních službách, jsou zabouchnutí dveří, volám zámečníka. To znamená, představ si situaci venku -10, ty jdeš s nákupem a po druhé do auta a mezi tím se ti zabouchnou dveře. Jasně. Jediné, když jsi nenechal telefon taky doma, tak ti nikdo nepomůže, můžeš volat obratem asistenční službu, proto doporučujem mít
vždycky v mobilu uložené číslo na asistenční službu a ideálně tam mít i to číslo té smlouvy, ale oni by si vás dohledali i podle rodného čísla. To je potom jako i rychlejší. Ale číslo na asistenční službu, říct, co se stalo a asistenční služba má domluveno po celé republice, každá pojišťovna to takhle má a nevyužívá své asistenční služby a využívají třeba Global Assistance, to znamená ty nějaké mezinárodní, kde ti obratem pošlou toho človíčka, co ti ty dveře otevře. Zámečníka. Takže ti pošle zámečníka, trvá to 8 sekund, když jsou normální dveře, jinak 12. A fakturu on vystaví pojišťovně. Jo. A zaplatí to pojišťovna. Nemůžeš to udělat naopak, že ty si zavoláš, potom řekneš pojišťovně, tady si měl borce, tady to stálo tolik a tolik. Pojišťovna má smluvní ceny pro ně a hlavně oni ti garantují tu jistotu práce, protože oni ten obchod dostávají tu zakázku vlastně pravidelně od nich, když se něco stane. Takže ona má nasmluvané ty kvalitní řemeslníky, které ti tam pošle a je schopen ti to kvalitně otevřít, co znamená dveře, problém v rámci nouzového stavu, cítím plyn, volám asistenční službu. Něco, nevím, co s tím, zastavím mezi tím uzávěr a potřebuji to vyřešit. Já do toho vstoupím, protože těch příkladů je více, tak než budeme pokračovat. Já jsem tady toto nevěděl třeba, že vůbec, samozřejmě u auta, tady toto víme, že je asistenční služba. Všichni jsme ji několikrát nebo minimálně aspoň jednou využili, ale u té domácnosti jsem o tom třeba vůbec nevěděl. Proč to povědomí je o tom takové nízké oproti tomu autu třeba? No je to jednoduché. Většinu klientů to nezajímá, protože zajímá cena. Tam je zajímá cena. U auta, víš, že jezdíš, tak už tě zajímají, když budu... tam bydlím. No ale a většinou tam člověk... To je takový paradox, víš, jako... Tam se díváš mám to pojištěno na 10 milionů a už tě většinou nezajímají ty detaily. Ale to je strašně důležitý detail. A myslíš si, že třeba někdo to tam má, ale jenom o tom neví? Všichni to tam mají, pokud mají pojištění domácnosti, v nějakém základu. Mají to tam všichni. Nějaký základ je tam vždycky. Ale je rozdíl, jestli máš limit na asistenční službu 2000 korun na jeden výjezd, anebo jich máš 3 a máš limit 7000 na jeden. Nebo 10 000. Jo, protože kromě těchto, co jsem říkal, tam můžeš mít i IT asistenci. Něco se ti zablokuje, máš tam nějaký nemáš svého ITáka, voláš asistenční služby, borec z dálky z Prahy nebo z které části světa se připojí a opraví a vyřešeno a neplatíš to. Jo, taky jako strašně fajn. To znamená... Třeba deratizace, dezinfekce, štěnice, přivezu si z hotelu. Můžeš využít asistenční služby. Nikomu to nepřeju, ale ano, můžeš využít asistenční služby tyhle ty 3. On to asi nepokryje celý zásah, že jo? Ale jako minimální část, jo. Na odstranění té příčiny většinou jo, to stačí. Záleží zase, jaký máš rozsah těch asistenčních služeb. Tak většinou to jsi schopný z toho i pokryt. Takže takhle k asistenčním službám. Super. Mirku, mě tady ještě zaujala jedna věc, kterou jsme tak nějak okrajově zmínili jsme se o tom, co to podpojištění, co to vlastně znamená, jak tomu zabránit, protože, a teď uvedu jeden příklad z praxe, teď jsem školil jednu firmu a byl tam právě pán, co má rodinný dům v Nové Vsi, Staré Vsi, to, co bylo pod vodou teď. Jasně. Stará Ves. A... I tam jsme měli klienta, který byl pod vodou. Ale jakože ho to vzalo jako echt, jo, jako úplně snad i na půdu, jo, že tam chybělo fakt. Takže komplet prostě. Jasně. A právě tam řešil často na tom školení, že odcházel a bavil se s tou pojišťovnou, řešil to, byl z toho úplně jako zoufalý a já jsem tak nějak pochopil právě, že to měl podpojištěné, protože ten dům postavil někdy před 10 lety. Jasně. A dohadoval se s pojišťovnou ohledně peněz, což asi svědčí o tom, že to právě byl tento příklad. Jo. Tak pojďme si říct právě, jak tomu jako zabránit, protože jsme si ověřili, že to může přijít jako blesk čistého nebe a je dobré asi se na to zaměřit. Pojištění my doporučujeme, jak tomu zabránit, začnu úplně od konce, tím, že
pojistnou smlouvu zaprvé dobře nastavíte a stanovíte správnou reprodukční hodnotu vaší nemovitosti, to znamená správně nastavíte tu pojistnou částku a pravidelně ji v čase aktualizujete. Ideálně jednou za 3 roky, anebo ve chvíli, když se cokoliv na nemovitosti změní, přistaví, dokoupí. Kola, fotovoltaika a tak dále, co jsme teďka řešili. To je za prvé. Za druhé, co je to podpojištění? Podpojištění je právě to, že ten můj dům má hodnotu 10 milionů korun a mám ho pojištěný na 5. To znamená, v tuhle chvíli jsem podpojištěný o 50%. A teďka, jak to ty pojišťovny vypočítávají? Protože ještě je důležité rozdělit totální škodu a parciální škodu, to znamená částečnou. Při likvidaci se vychází vždycky z vyšší škody. To je první strašně důležitý bod, co většina lidí vůbec netuší. Z vyšší škody. A od této částky se poté odvíjí to výše podpojištění. Dám ten příklad. Mám totální škodu, mám pojistku na 5 milionů korun, stejný příklad, dům za 10, vycházím z té škody, škoda byla 10 milionů, já jsem pojištěný na 5, mám podpojištění o 50%, pojišťovna plní maximálně 5. To znamená, mi vyplatí těch 100%. Jo, ale vycházím z té výšší škody. Pokud bych měl ale částečnou škodu, mám popraskané třeba zdí po povodních nebo něco bouchlo, vytopení kompletně musím dělat. Třeba jenom prvního patra třeba, tak mám škodu 1 000 000 korun, příklad, a když nechám stejnou variantu, mám to pojištěno na 5, ale hodnota má 10, tak 50%. Tak 50% z toho milionu. Tak bych dostal 500 000 místo milionu. Jo, takhle se dívají ty banky, nebo respektive pojišťovny na to podpojištění. A takhle z tohohle se to stanovuje. Proto je důležité to pravidelně tu pojistnou částku aktualizovat. Jak často to doporučuješ aktualizovat? My to doporučujeme jednou za 3 roky. A nebo pokud se změnilo něco na tom domě a nebo něco v domácnosti. 1/3 klientů za posledních 3-5 let má fotovoltaiku. Teď je, když už jsme vzali tenhle příklad, když se podíváte na ty papíry, co tam máte, tak ta společnost, která vám dělala tu fotovoltaiku, tam je napsáno, máte mít hromosvod. Doporučujeme, abyste ho měl. Známý, no. Teď je to už povinné. Předtím to povinné nebylo, ale všichni to vždycky doporučili. Že my chceme, abyste ho měl. Ale to, že jste ho neměl, tak jsme vám to namontovali. No ale pokud tam bylo informace, my ho chceme, abyste ho měl, tak pojišťovna vychází z toho, že ho máte. A pokud ho potom nemáte, tak se může krátit, kdyby vznikla škoda z důvodu fotovoltaiky, že jste nedodrželi nějaké procesy. To je zajímavé, Příklad. Aktuální, že jo, s tou fotovoltaikou. Určitě. Jsme se dostali nějakým rady, tipy. A už u toho klidně můžeme zůstat. Napadá tě ještě něco? Mě třeba napadla krádež, vandalismus. Jak vlastně postupovat při tomto? Krádež, vandalismus, vždycky voláš policii nejdřív. Nejdřív volat policii, nahlásit a pak až pojišťovnu. Protože pojišťovna se vždycky ptá, volali jste policii? To, že nepřijela policie, není teďka důležité, ale že jste nahlásili. Jasně. Je nějaký protokol o tom, že jste hlásili. Ano, volal jsem, říkali, že to mám nějaké číslo, ale mám informaci, že jsem volal. To je vždycky důležité u krádeže a u vandalismu. Jo? Další typy, krádež, vandalismus, aktualizace jednou za 3 roky, Jasně. to jsme si řekli, komíny. Na to se Pokud zapomíná, že? Stopím na tuhé paliva a nemám tu revizi a vznikne ta příčina díky tomu otopnému systému, tak pojišťovny samozřejmě můžou krátit. Když ta příčina vznikne z něčeho jiného a já jsem tu revizi neměl, tak to nikdo neřeší. Tak pojišťovna krátit nebude. Jo, že vyteče mi, já nevím, všech pračka a pruser a tak dejte mi komíně. To ne. Jo? Ale když vznikne ta škoda díky tomu. Tak ty revize to asi obecně i třeba tepelné čerpadla, předpokládám. Taky. Jo, mám nějakou povinnost jednou za čas to zkontrolovat, každý podle toho, jaký typ mám. Takže zase to jsou revize teplných čerpadel. Podstatné možná, kdybych vzal u těch typů,
když už mám vyřešenou nemovitost a domácnost, tak k tomu patří pojištění odpovědnosti. To tak mám já třeba. A tohle bych udělal jako samostatné téma. To znamená druhý typ pojištění, tímto bych uzavřel pojištění nemovitosti a domácnosti a k tomu je pojištění odpovědnosti. Pojištění odpovědnosti často můžu sjednat právě pojištění nemovitosti a domácnosti, ale můžou mít i samostatně. Jasně. Důležitá věc u pojištění odpovědnosti jsou dva typy. Pojištění z běžného občanského, to znamená, že já, když způsobím škodu někomu jinému na zdraví, na majetku, na jeho zdrojích, na penězích, způsobím mu psychickou újmu, ale tu škodu nemusím způsobit pouze já, ale i moje rodina, moje děti, manželka, partnerka, anebo moje zvířata. A to znamená pes, kočka, co žijou v mé domácnosti. A to je standard, jo, ty zvířata? Jo. Ale ne třeba kůň, jako ten nežije v té domácnosti. Jo. To žije na zahradě nebo kráva, to mám nějaké výluky k tomu. A říkal jsi, že zahrada je domácnost. Jo, ale kterou se mnou žijou, ano, to znamená, začneme na ty standardní. Pak jsou některé výluky. Jasně. Ale když mám koně, tak my o tom víme, když nám to klient řekne a pak je to všechno v pořádku. To znamená, pojištění odpovědnost, když já způsobím škodu někomu jinému, já nebo moje rodina nebo zvířata, které s náma žijou. Podstata. Náma je škoda a způsobím mu škodu. A ty škody ale můžou jít i do milionů a desítky milionů jako v rámci plnění. To znamená, já když způsobím škodu na zdraví někomu a těch příkladů si můžeme říct několik. Možná řekneme i pár konkrétních příkladů na tu pojištění odpovědnosti. Co nejčastěji se nám... Já klidně přidám jeden. Tak řekni rovnou. Jeli jsme se známým na kola, mojím autem. Já mám střešní nosič. No a když dával kolo nahoru, tak mu to spadlo. Poničil mi lak, střechu, ale šlo to přes odpovědnostní pojistku jeho. Plnění? 100%, 500 korun spoluúčast tam byla. Super. Pojištění odpovědnost spoustu klientů využívá i na tyhle ty malé škody. Tady to bude asi možná 100-200 tisíc, jak vím, jaké máš kolo, ale daleko důležitější je, když se stanou velké průsery. Z mého pohledu je to jedno z nejdůležitějších pojištění, co vlastně vůbec na trhu je a my s tím vždycky u klientů začínáme. Nemáš-li pojištění odpovědnosti, tak to je prostě průser. Protože ve chvíli, když já srazím třeba nějakého cyklistu, nebo na lyžích někoho omylem srazím a on najednou nemůže vykonávat svoji práci, tak pojišťovna započte, já teď dám jenom ten jednoduchý příklad, ušli zisk do jeho důchodu, započte veškeré náklady za financování jeho léčení, tam nemocnice, operace, léky, lékaře, všechno tyhle ty body. Pojišťovna započte snížení společenského postavení a najednou se pohybujeme na částkách třeba 10-20 milionů korun. To se prohne ta pojišťovna. Jo, takže to je strašně důležité jakoby si říct z našeho pohledu nejdůležitější pojištění. Ale teďka důležitý bod. Typické bylo před 10-15 lety, když jsme tohle sjednávali, tak typický limit byl 1,2 milionu. Ale se změnou občanského zákoníku, kdy soud definoval, že za riziko smrti už jsou úplně jiné částky, můžete narokovat psychickou újmu a spoustu další, a nejen vy, ale i ta nejbližší a tak dále, tak v tuto chvíli by to pojištění mělo být alespoň na limit 25 milionů korun. Alespoň. A teďka ta největší jobovka možná. Cena toho pojištění odpovědnosti na tuto částku je velmi podobná té, co byla před 10 lety na 2-3 miliony. Jo? To znamená, pojištění odpovědnosti mě stojí 1500-2000 na celý rok. Když to mám v pojištění domácnosti a nemovitosti, tak to mám ještě se slevou započteno a kryje mi tyhle ty obrovské částky. A to jsem teďka pojištění odpovědnosti z té běžné občanské. A tohleto pojištění mi ale i kryje pojištění z držby nemovitosti,
To znamená, já vlastním nějakou nemovitost a ve chvíli, když ta nemovitost způsobí škodu, tak potřebuju, aby i tohle krylo z téhleté pojistky. Tam příklad konkrétní. Pak se vrátím k těm příkladům z té běžné občanské. To znamená, spadne taška z mé nemovitosti na projíždějící auto třeba, nebo na střechu cizího auta. Při vichřici nebo při velkém větru se to odvalí třeba k sousedovi, kus střechy. To je odpovědnost. Ale tu jsem nezavinil já, tu zavinil můj majetek. Nebo bydlím v bytě a praskne trubka v radiátoru. Není to nějaká ta vyšší moc? V radiátoru, když praskne trubka, já myslím, že to je únava materiálu spíš. Nebo, že... Zase tu vychřici třeba. Ale to jsem nespůsobil já. Ale způsobila ta nemovitost, to znamená, to plnění by šlo z pojištění z držby nemovitosti. To plnění. To je důležité si říct. A ne každá pojistka má automaticky pojištění běžné odpovědnosti a držby v jednom. Pokud těch nemovitostí mám víc, tak některé pojišťovny umí, že to mám všechno na jedné smlouvě a nemusím specifikovat nemovitosti, která kde je. Jiné na to musím je specifikovat a mít na to třeba i samostatnou smlouvu. Takže to je pojištění držby. A teďka ty konkrétní příklady z té běžné občanské. Vytopím souseda. Jsem někde v bytě a to, co nám stalo předminulý týden, jednou, dvakrát, dokonce tyhle ty případy. Volá nám klient, kape mi tady už a řešíme to. Plnění bude z pojištění odpovědnosti, ale ne jeho, ale toho nahoře. No pokud jí má. Pokud jí má, když ne, tak vymáhání. Jasně. To znamená, když já vytopím někoho, tak vím, že jsem v klidu, protože to zaplatí pojišťovna. To je jeden z konkrétních příkladů. Tvoje dítě omylem zhodí televizi v obchodě. Tam je důležité nahlášení, jak se to definuje, o tom si řekneme v jiném díle, ale tohle plní pojišťovna. Ve chvíli, když při sportu někoho zraníš, řekl jsem tady lyže, cyklistika, ale i tvoje děti, často se stane. Nebo řešili jsme to, a to už je pár let zpátky na konkrétních příkladech, že dítěti balón z hřiště vypadl na cestu, dítě za ním běželo, jelo auto, toto strhlo, řidič měl nakonec následky trvalé a vzniklo z toho plnění, tuším, že nějakých 17 milionů korun. Rodina byla pojištěna na 10, čili měli velmi dobře nastavenou pojistku, ale se museli doplácet. Jo, to jenom říkám. Řešíš nějakou půjčkou, pokud nemáš a tak? Nebo... No, to je na jiné téma, ale ano, máš nějaký majetek, tak potom si budeš muset půjčit, ale do té doby, než nic nemáš, po tebe půjdou v rámci systému vymáhání. Jo, čili je to taková v úzovkách blbost, ale ne, tak nejsi... to říká pojistka na blbost. Jasně, no, ale to je na blbost. A proto je tak důležitá? Většina klientů, když se k nám přijde poprvé a z nějakého doporučení, tak to je první otázka, na co se ptáme. Máte vyřešeno? A většina klientů říká, to ani nevím, že existuje. Na to se mě nikdy nikdo neptal. No ten důvod je jednoduchý. Ve chvíli, když sjednáváte pojištění odpovědnosti a dělá to zprostředkovatel, tak jeho provize je 150 korun nebo 200 korun, takže náklady na čas strávený s vámi vlastně není nikdy zaplacený. Proto tu pojistku tak má spoustu lidí špatně nastavenou. Jo? Má výborně nastavené životní pojištění, úplně brutálně, super, totál, ale pojištění odpovědnosti prostě ne. A to je základ, to je daleko důležitější. No, ještě mi napadla jedna otázka. Cestovního pojištění třeba? Cestovní pojištění většinou necháváme u těch karet, u klientů jednou ročně pojistka. Dneska, když máš lepší účty, neplatíš za to, máš to v tom a jsou to dostatečné pojištění. No a potřebuji vůbec nějaké životní pojištění? Každý říká, že jo, ale jako... No, ta odpověď je velmi jednoduchá. Jo i ne. Vyber si. Ne, já to vysvětlím. Nepotřebuju ho tehdy, když mám dostatečný majetek na to, že pokud se mi něco stane, tak jsem schopný z toho majetku pokrýt ty moje výdaje dlouhodobé, ideálně až do důchodu. Pokud takový majetek nemám, tak ideální, abych nějaké pojištění měl. Ale velmi se liší, jaké mám aktuálně jako potřeby, jestli jsem sám, jestli jsem s rodinou, jestli mám nějaké dluhy.
Takže tam je ten rozdíl. Ano i ne. Když ten majetek nemám dostatečný, tak vždycky chci, abych nějaké měl kvůli tomu, abych nepřišel o střechu nad hlavou, abych měl co jíst a abych měl třeba i na to léčení. To je ten důvod, proč si to sjednávám vůbec, to pojištění. Řeší to i ten dlouhodobý výpadek toho příjmu? No, řeší to hlavně ten dlouhodobý výpadek příjmu. Jako z mého pohledu, pokud nemám vytvořené ani krátkodobé rezervy, tak by to mělo částečně řešit i krátkodobý. To znamená, můžu si pojistit i ten krátkodobý, dokud nemám vytvořené rezervy. Pokud mám vytvořené již rezervy, tak primárně řeším ten dlouhodobý. Životní pojištění, náš pohled na nastavení životního pojištění je následující. Nejdřív potřebuju pokrýt 100 milionové a milionové, nebo 100 tisícové a milionové průsery. To znamená, když mně vypadne ten příjem když nebudu moc pracovat, jsem na dlouhodobé nemocenské, ne na měsíc, na 2, ale na rok, případně na roky, nebo když nebudu už moc dělat to, co jsem dneska dělal a sníží se mi můj příjem. To znamená, mám výpadek příjmu na 10-20 let. A to já potřebuju pokrýt. Jasně. Protože mám třeba hypotéku, děti jsou na studiích a teďka nechci říct, děcka, končíme tady, barák prodáváme, no neprodáváme, protože ho musíme vrátit bance a co bude mít, nevím, protože už nevyděláváme. Mirku, jedna z nejdůležitějších otázek. Kdy je ideální si sjednat to životní pojištění? No to je velmi snadná odpověď. Dal bych to do 3 bodů. Když jsem zdravý, když jsem mladý a potom ideálně do toho 30 let nezasahovat. Opravdu takhle jednoduše. Čím jsem mladší, tak cena pojištění je levnější. Když vstupuju do pojištění úplně zdravý, tak mám jistotu, že pojišťovna bude plnit, když se něco stane. Pokud mám nějaké zdravotní omezení, tak ten princip pojištění je takový, že vstupuju s tím, co už vstupuju, tak na to pojištěný nemusím být, nebo mám nějakou výluku. Proto je strašně důležité, když se sjednává životní pojištění, takzvané předocenění zdravotního stavu. Nám sjednání životního pojištění někdy trvá třeba i 2-3 měsíce, pokud to chceme udělat dobře, pokud klient už má nějaké zdravotní omezení. Jde na vyšetření k lékaři, zjistíme, že tam má nějaké hodnoty, tak posíláme ještě na druhé vyšetření a potom vybíráme třeba z 5 pojišťoven a vybíráme tu, která klientovi dá ideálně žádné výluky, ale třeba mu pouze navýší pojistné. Pokud žádná z takových není, tak řešíme tu, která mu dala nejmenší výluky. Protože máme každá pojišťovna má jinou likvidaci, jiný pohled na to, kdy je klient zdravý. Co jsou ochotní vzít do pojištění a co už ne. To je strašně důležité. A ve chvíli, když klient třeba úplně zdravý není a řekne, jsem zdravý, v pohodě, a má tam ne, ve zdravotním dotazníku, protože u každého životního pojištění se vždycky vyplňují zdravotní otázky. Jsem úplně zdravý, to jsou takové pojistky, jak se dělají rychle. Jasně. Při první schůzce rychle šup, nebo v bance jsem u hypotéky, dělám pojistka, šup, hotovo, jsem zdravý, abych vůbec mohl čerpat hypotéku. A potom se něco stane a dojde k plnění a pojišťovna zamítne. A klient je nasraný. No ale pojišťovna, kdyby viděla jeho aktuální stav, tak by ho nikdy do pojištění třeba nevzala. Jenom tím, takže se tam přijde na všechno. Já jenom vysvětlím, jak to funguje. Jo. Protože klient říká, já jsem zdravý. Já prohlašuju. Pokud nemám vyšší limity krytí, u vyšších limitů krytí já už chci výpis ze zdravotní dokumentace z karty. Tam je všechno. Takže klient říká, nekouřím. A potom vidíme, klient chce plnění a potřebujeme poslední zprávu třeba z té nemocnice. A tam je vždycky nějaký souhrn z té karty od toho lékaře. Silný kuřák 40 denně. Jo? Drogy už nebere. To jste už řešili, jo. Otec rakovina, matka rakovina. To tam všechno je anamnéza. Jo. A je tam všechno, co řekl ten člověk u toho svého praktického lékaře.
to tam všechno je, protože oni si jednou to je zaneseno v systému někde a oni si na to dokážou šáhnout na ty data. Takže mi vyjíždí zpráva, a ty tři řádky brutálně všeho, co klient měl, doporučeno brát 4 tabletky, tady tohleto a klient nám říká, ne, jsem zdravý. Když to říká nám, tak my se ho ptáme. Na začátku, že jsem úplně zdravý a ptáme se, jo, i tabletku nějak, jo, jasně, tak to bere každý, ne? Natlak. Ano, ne nátlak, ale natlak. A ano, ve chvíli, když člověk beru už natlak nějakou, tam mám nějakou tak už něco není v pořádku. Buď mám nadváhu, nebo vyšší stres, nebo něco nefunguje úplně dobře. Pro pojišťovnu to je větší riziko. Takže když ještě dopovím, já když zalžu, tak to je ten problém. Takže je lepší lhát u toho lékaře. No... Teď nechceme nikoho navádět. Ne, určitě ne, protože tam bych nelhal vůbec. To byla vtipná vsuvka. Ale ve chvíli, když opravdu třeba kouřím a vím, že jsem to přiznal, tak to přiznám i tady. Protože to neznamená, že mě pojišťovna vyloučí z pojištění. To vůbec ne. Ale maximálně mi třeba nedá dodatečnou slevu. Nebo mi lehce navýší pojistné u nějakého rizika. A to je všechno. Když třeba nekouřím klasický tabákový jako cigaretu, ale kouřím třeba tu elektronickou cigaretu a tady tyto věci. To je třeba IQOS nebo to je kouření. To je kouření, jo. Bere to jako kouření, jo. Takže normálně jako přiznat. Ano. Jak často se jako má aktualizovat, protože se to může měnit, že jo. Já třeba nekouřím, když to sjednávám, pak stres, práce, partnerka začnu kouřit a chlastat. I tahle odpověď je strašně jednoduchá. Ve chvíli, když už si životní pojištění sjednávám, tak je ideální sjednat tak, abych ho dalších 30 let nemusel měnit. Pokud se mi nezmění zdravotní stav, tak ho aktualizuju každých 5 let. Protože když ho jednou za 5 let aktualizuju, tak každých 5 let jsou nové podmínky od pojišťoven s širším krytí. To je ten důvod. A jsem v jiné životní situaci. Pokud se mi změní zdravotní stav, tak už do té současné pojistky nezasahuju. Maximálně, co dělám, že snižuju některé rizika krytí, pokud mám dostatečný majetek, ale už tam nic nového nepřidám, protože už mám nějaké zdravotní omezení. Takže dá se říct, že s klienty pracujete tak, že nejdřív platí více, protože třeba nemají tu finanční rezervu a tady toto všechno, a pak postupem času začne se jim dařit, mají nějaký majetek, budujou ho, tak prostě si řeknete, OK, tak tady tuto položku už nemusíme mít tak vysokou, protože... Ne. Pohled ano, správný, takhle by to bylo ideálně, ale neznamená, že mladý člověk musí platit více, protože potřebuje úplně jiná rizika. To znamená, kdybychom se na to podívali... Když začneme mluvit o těch rizicích teda? To znamená, jak správně nastavit tu smlouvu, na co se díváme. První faktor, jsem zdravý nebo nejsem. Pokud jsem zdravý, tak vím, že nemám potom ty výluky. Kolik mi je let? Jsem mladý, anebo jsem zkušenější. Čím víc jsem zkušenější, tak cena pojištění je drahší. Tam platím za tu zkušenost. U pojištění to naopak. Jo? Yes. Pokud jsem mladý, neskušený, cena je velmi levná. Čím jsem zkušenější, tak cena jde výrazně nahoru. Je rozdíl, jestli jsem sám, nebo mám rodinu. Je rozdíl, další faktor, na co se díváme a na co by se všichni měli dívat, když nastavují životní pojištění. Mám dluhy nebo nemám dluhy? Mám děti nebo nemám děti? Jak velký mám aktuálně majetek? Nemovitý? Jak velký mám aktuálně finanční majetek? A to jsem teďka říkal, jsou všechny faktory k tomu, jak vůbec nastavujeme to životní pojištění, aby bylo správně nastaveno. A teď konkrétní příklad proč. Jsem mladý, 25 let, tak nemám dluhy, nemám děti, mám kariéru před sebou. Otázka, mám být pojištěný nebo ne? Já říkám ano, ale na jenom ty rizika, které by mě vyřadily dlouhodobě z toho procesu vydělávání. To znamená invalidita, trvalé následky. A víc nepotřebuju. Riziko smrti. Ještě nepotřebuju. Proč? Proč bych se, když nemám dluhy, rodinu, pojišťoval na riziko smrti? Proč? Protože ji budu mít. Ale teď ji nemám. No a bude to pak dražší, ne?
No, nemusí být vůbec. Nemusí. Vůbec nemusí být. A riziko smrti není něco, kde bývají výluky. Mhm. Jo, člověk nechce zemřít a priori. To je ten jako pohled na to, co se týče jako pojištění. To znamená, jsem mladý, řeším hlavně rizika. A pokud si nastavím na milionové částky, tak ale mi to stojí třeba 500. Mhm. Pokud je mi 35, už mi to stojí 1000. Pokud je mi 45, tak mi to stojí 1500. Hlavní rizika. Mhm. Si bavím. Ale ve chvíli, když už mám dluh, anebo mám děti, anebo mám manželku, kde říkám, kdyby se se mnou něco stalo, tak chci, aby si o tu střechu nad hlavou nepřišla. Nebo nebavím se teďka o smrti, ale kdybych nemohl vydělávat na to, co jsem zvyklý, ale chci zachovat tu životní úroveň, chci, aby děti dostudovali a tak dále, no tak tam už řeším i vyšší limity a další typ rizik. Mhm. Jo, čili v každé životní situaci řeším to jiné nastavení. Ale ty hlavní rizika mám celou dobu stejné. A teprve teď přichází ta varianta, co říkáš ty. Ano, ve chvíli, když už mám ten majetek vybudovaný, kde vím, že mám z toho dostatečnou rezervu na to, abych pokryl ten můj výpadek příjmu, no tak to pojištění nepotřebuju. Zas na druhou stranu, ale pokud to stojí 1500 měsíčně a udělám to jako neskušený, tak to není zase taková jako velká částka, která by mě měla jako zrujnovat. A možná i paralelně jako s tím majetkem. Teď jsem se bavil o základních rizicích. Máme smlouvy, příklad, jsme řešili klienta, ale to byl 10 milionový úvěr, 4 děti, rezervy minimální, začínáme je budovat teprve a za pojistku to bylo 6,5 tisíce měsíčně. A je pojištěna celá rodina, na opravdu částku 10 milionů, kdyby se něco stalo, zaplatí se celý dluh. Uh-huh. To je důležité. Jasně. A tím pádem víme, že jsou ošetřeny i ty děti a manželka. Uh-huh. Jo? Když se na to budu dívat tímhletím pohledem. Mirku, my jsme se bavili u pojištění majetku a domácnosti, jak to je vlastně, když mám hypotéku. Ano. A když mám hypotéku, nebo když si sjednám teď hypotéku, jak to je s životním pojištěním? Co je lepší? Udělat si to při té hypotéce v té bance, anebo to zase řešit s profíkem s tebou? To je velmi zajímavý dotaz, který většina klientů možná ty rozdíly neví. A teďka si je jednou proždy jako vyjasníme. Navždy. Vždycky je lepší, že klient má svoje životní pojištění ošetřené a nastavené tak, jak odpovídá jeho potřebám, aby to nenavazovalo napřímo na tu hypotéku. To znamená, že to nesjednává jako bankopojištění v bance. 3 důvody. Mhm. Za prvé, banka s tebou nikdy nepůjde do detailu v rámci zdravotního stavu. Má nějaký základní dotazník, musí být zcela zdravý. Hodně klientů tam záleží, aby dostalo hypotéku. Nebo kvůli nižší sazbě. Jasně, úrokové. Takže když říkáme pravdu a chceme bankovní pojištění, tak teď se nám 2krát stalo, že nám pojišťovna zamítla. Když jsme chtěli kvůli sazbě a potom ho dopojistit na jiné rizika. To znamená, první faktor, nejdu tak do detailu v rámci zdravotního stavu. Druhý faktor, ale daleko důležitější, je, že pojišťovna nebo banka kryje primárně sebe. Ona tam má rizika, ty nejdůležitější. Smrt, riziko invalidity 3. stupně, maximálně pracovní neschopnost na výpadek příjmu 1 roku a to je všechno. Víc nepotřebuje ta banka, protože kryje primárně sebe, ne klienta. Ale my chceme, aby byl krytý klient a jeho rodina, když už si nastavují to životní pojištění. No a třetí, ale nejdůležitější bod je ve chvíli, když tu hypotéku splatím, to znamená, třeba i přejdu k jiné bance, to je refinancování, tak pojištění zaniká. A teď si vem, že jsi u pojišťovny, která si tam 10 let, jiná banka ti dala lepší podmínky, ty mezi tím už si začal brát nějaké prášky na tlak, nebo jakékoliv zdravotní omezení, jdeš k jiné bance, pojistka skončila a už tě ale nikdo nepojistí na
omezení zdravotní, které máš v tuhle chvíli. Takže doporučení je, že když budu sjednávat hypotéku, tak prostě poradit se s tebou, protože to jde víc do komplexnosti, nenavazuje to na ty rizika, která tam jsou s tím pojená, typu doplacení, refinancování a tak dále. Tak. Ještě důležitá věc. Už mám klid vlastně. Žádná banka nemá povinnost, aby ta životní pojištění bylo sjednáno přes tu banku. Není to povinné oproti pojištění nemovitosti. Jasně. Maximálně mi tam dá slevu 10%, 2%. No. Ale i za tu slevu, když potom srovnám, když to nastavím samostatně, tak vlastně, když to dám samostatně, tak tam mám tu slevu, že to mám komplexně s vyšší slevou, kompletní, takže já nestrácím vůbec na hodnotě nebo v rámci slevy jako takové a ba naopak přidaná hodnota je, že do toho nemusím už zasahovat. Takže máme majetek, domácnost, odpovědnost, život. Tak. A teď ty vozidla, kterými jezdíme každý den. Co je to povinné ručení a co je to havarijní pojištění? Dostal jsem informaci, že to všichni na 100% ví. Jasně, i povinné přesto a havarijní je na to tady zmíním. Povinné ručení znamená, že kryje škody, když já způsobím někomu jinému. Havarijní pojištění, a to musím mít, když mám vozidlo ze zákona. Když nemám, dostávám pokutu, pokud jsem vlastníkem vozidla a je zaregistrované. A havarijní pojištění je to, že když způsobím škodu na mém vozidle, tak to jde právě z havarijního pojištění, které už povinné není a je dobrovolné, že si to můžu připojistit. Ty to doporučuješ? Tak koupíš si vozidlo za 1 000 000 korun, uděláš škodu, totálku a aby ti vyplatil 1 000 000 korun, to je 0. To je jasně. Úplně stejně. Ale znám i takové případy, že si koupili fakt drahé auta a nebudou jako za to, protože nikdy nebudou dali. V tuhle chvíli, pokud vím, že už nemám na tu pojistku, bych šel o kousek nižší cenu toho vozidla, aby mi zbylo na tu pojistku. Jo. Je to fakt lepší varianta. Protože najednou, pokud jsem si na to ještě půjčil, nedal jsem z keše 1 000 000, ale půjčil jsem si na to a najednou jsem boural, je to moje vina a je totálka, tak dostanu 0. Jo. Ale ten 1 000 000 ještě musím splácet. Pozor. Jasně. Takže ano, vždycky. Nad čím bych se měl teda zamyslet, když to vezmeme komplexně, když si sjednávám, máme tady různé ty RIXA a další věci, srovnávače pojištění automobilů. A RIXA a spoustu dalších. My máme stejné programy. Jo. My máme stejné srovnavače. Dneska už jenom nedáváme náklady do televize, aby nám klienti volali, protože tam to vyřizuje jako člověk, my řešíme s klientem potom i tu likvidaci, když se něco stane. No, jasně, to je důležité. Ale jinak máme stejné výpočetní programy, dneska je pár firem, která tohle nabízí, protože mám srovnavač, sjednavač, dneska si sjednávání auta dělají na dálku. Mám veškeré data, klientovi posílám smlouvu, má to k zaplacení. Rozdíl mezi námi a těmi online společnostmi je, že když se něco stane, klient volá, průser nějaký velký klient volá nám a potřebuje pomoct, tak tam má člověka, který mu to sjednával. Když volá někde na ten online, tak má člověka, který vidí jenom, jasně, co se sjednalo a maximálně mu řekne, jak to má dělat, ale detailně mu k tomu neřekne. Pohled. Na co si mám dávat bacha? Za prvé, mít dostatečný limit nebo sjednaný dostatečný limit u toho povinného ručení. Dnes my doporučujeme minimálně 100 milionů na 100 milionů. Za zákona je minimálně 50. Už jsme viděli i škodu, kdy řidič vyjel do kolejiště, trefil vlak, byla to jeho chyba. Z našeho pohledu tomu vlaku nic nebylo, ale ta společnost, která jezdí na těch českých drahách, si narokovala asi 80 milionů korun za poškození úvodního vagónu, lokomotivy a dalších. Nakonec to tolik nebylo, ale tohle se všechno může stát. Vůbec tam nebylo varianta usmrcení, zranění a tak dále, ale princip funguje jako u té pojištění odpovědnosti. Možná teď se vrátím jenom na zamýšlení se. Jsme v autě a máme povinnost mít tam to pojištění odpovědnosti. To je to POV. A z běžného života to povinné není. A mám tam daleko větších rizik, jako v tom autě. Když já způsobím někomu škodu. To je zvláštní. Je no. Takže dívám se mít dostatečný limit u povinného ručení 100 milionů. Doporučujem maximální rozsah asistenčních služeb. To je strašně důležité. A tady všichni známe asistenční služby. A tady známe všichni. Ale u domácností ne.
Natankuju něco špatného, Jasné. přijede borec, vyčerpá, mám to zaplacené. Praskne mi pneumatika, můžu zavolat, borci přijedou, vymění. Jsem někde v Chorvatsku, nabourá mě všechno. Maďar, volám, co mám dělat, odtak do České republiky, bez limitu, je to v pořádku. A takhle bych mohl jmenovat. No, jo, to všichni víme, že to je super ještě a to je pro nás důležité. U domácnosti je to stejně důležité, ale tím, že se to neděje tak často, tak o tom většina lidí jako neví. Ve finále nemám pocit, že by se to dělo úplně méně často. No právě, no. Teď jsme nad tím přemýšleli, když to natáčíme. Dobře vyřešit pojištění skel. Dneska dívali jsme se na nějaké pojistné události. Přední sklo 52 000 korun z poslední pojistné události, co jsme řešili. Faktura za jedno sklo. Vyhřívané, senzory, jak se to zobrazuje, ještě tam nějaké kamerky zabudované. 52 000 za přední sklo? Já jsem to řešil, takže... Jo, jenom jako čísla. To znamená, mít dobře vyřešeno pojištění. Není to v povinném ručení. Není to, že ani v havarijním. Ne, je to při pojištění. Je to při pojištění. Pozor na to. A já si stanovuju limity. A u skel většinou lidí už podceňujou. Tak jim dáme odkaz, zjistěte si, když neví, a najednou přijde palba a říká, fakt to musíme dát, protože nám chodí ty faktury z likvidace a je to fakt hodně. No. To znamená skla. Vyjasnit si, kolik najezdím kilometrů, protože když jezdím málo, nebo je to třeba druhé vozidlo, tak já můžu mít typ smlouvy, kde mám definovanou najezdím do 10 000 kilometrů za rok nebo do 5 000 a ta cena povinného ručení je úplně jiná. To má Allianzka, myslím, že tak, nebo to má každá pojišťovna? Má to víc pojišťoven, Allianzka má na to nejvíc reklam. V tomhletom. Poslední bod, možná k tomu, mini HAV není HAV. To znamená mini havarijní pojištění nerovná se havarijní pojištění. Tam je nějaký základ, co plní v rámci střet ze zvěří, odcizení nebo vandalismus, ale zpravidla s limitem třeba 50-100 000 korun na tohleto. Ale není to havarijní pojištění. A většinou se to používá u starších vozidel. Mirku, ještě existuje jedno připojištění a to je GAP. GAP je připojištění, které doporučujeme všem klientům, když mají nové vozidlo nebo rok, 2 stáří, protože vám kryje tu celou cenu. Koupím si za auto za 1,5 milionu, za 2 roky má hodnotu necelý 1 000 000 korun a já ho nabořím, udělám totální škodu. Mimo jiné u elektra to je velmi rychle, se posune baterka a najednou, i když to vypadá, že auto je naprosto v pořádku, tak je tam totální škoda. A pokud mám GAP, tak mi pojišťovna zaplatí původní cenu dle faktury, za kolik jsem to koupil. Takže pojištění, které se může zdát, že je o něco drahší, ale u nových vozidel, které mají vyšší cenovku, vždycky doporučuji sjednání. Ono platí maximálně většinou na 3 až 5 let podle pojištění, u které pojišťovny jste, a pak už neplatí, ale doporučuji vždycky sjednat. Super. No a jsme u konce. Chceš ještě něco říct na závěr? Na závěr, to možná pro všechny posluchače. Bylo to super, moc se mi to líbilo dneska. Já myslím, že jsme probrali to nejdůležitější, všechny oblasti. Věřím, že jste si všichni z toho odnesli možná inspiraci, podívat se na, možná impuls podívat se na ty svoje smlouvy, jestli vůbec máte v pořádku, protože pojištění není o strachu, ale primárně o klidu v hlavě. A když to máte správně nastavené, tak víte, že zvládnete všechny i ty těžké situace bez zbytečného stresu. Takže doporučuji všem, koukněte se na pojistky, co dneska máte, sami sebe se zeptejte, jestli jste je nastavovali podle toho principu, co jsme dneska tady řešili, jestli vám opravdu kryjou záda, no a pokud ne, tak se nám můžete ozvat a naši specialisti se o vás rádi postarají. Já osobně teda pojištění sám nesjednávám, mám samozřejmě na všechno licenci, ale mám na to tým expertů u nás, kteří řeší od jednotlivých oblastí až po ty nejsložitější. Já jsem ten, který to nastavuje, který chci vidět finální čísla, aby to bylo naprosto v pořádku, ale tým expertů u nás se o naše klienty stará. Tím pádem máme všechno. Matěj, mě moc těšilo a taky. Těším se za měsíc u dalšího dílu. Mirku, děkuju za dnešní páteční odpoledne a budu se těšit příště. Matěj, já taky. Kdybyste potřebovali více informací, jděte na moje stránky mirekpustelník.cz, tam se dozvíte více informací a
Uvidíte tam i to, co se chystá na příští díl, případně další díly pro ty z vás, kteří už netrpělivě budete čekat na to, co přijde. Mějte se všichni krásně. Ahoj. Chcete se o tomto tématu dozvědět více nebo máte nějakou otázku? Navštivte můj web mirekpustelník.cz, kde najdete důležité informace včetně kontaktu na mě. Přihlaste se také k odběru, ať vám neuniknou další díly ze světa financí. Děkuji, že jste poslouchali podcast Finance s Mírou, mějte se fajn a těším se na vás příště.